Dneska tady máme nejnovější robotický vysavač od společnosti Rowenta. Je to série 240 AI. Tenhle ten konkrétní model se jmenuje, já to si s dovolením přečtu, je to Rowenta RR9695 2TVH, Mezera X pomlčka Explorer, takže Explorer S240 plus AI Animal 8000PA. Animal a 8000PA vám značí, že má vysoký sací výkon a to opravdu hodně. 8000 už není úplně malá hodnota a že se hodí na domácnost se zvířátky. Vznikly dva nové modely, jeden je 220, druhý 240 a je to plusko v obou případech, pokud máte navíc ještě takovouhle stanici, která vám do 4,5 litrového pytlíku sáčku na bordel dokáže plus minus nějaký ty 2-3 měsíce podle toho, jak to používáte, dostávat bordel a pak stačí jenom vyměnit, dát tam nové a můžete používat vesele dál. Zároveň se mění mezi těma dvěma modelama a spíš jenom ten sací výkon, jak to jsou hodně podobné zařízení. Já osobně ty vysavače nově teďka posledních pár měsíců testuju, takže máme vedle sklad, který je hezky uklizený, díky Radované, a dám tam sem tam nějaké překážky, nechám to jezdit po té místnosti, zkoumám, jak se chová z dlouhodobého hlediska a tak dále. A pro ty hezčí záběry si sejdeme třeba do 2. 4. patra a natáčíme v prostorách a podobně, ale dokážeme simulovat příjemné podmínky i tady vedle nás, v tom skladě, i přestože to je menší prostor, tak taky to vyhýbání a podobně se tam dá velice dobře provést. A musím říct, že s modelem jsem byl velice spokojený. Oni ty modely začínají někde na 15 000 korunách za samotný vysavač bez té dokovací stanice v případě 220 a 240 plusko končí někde na 21 000 korunách, což je velmi vysoká částka za podobný model. 8000 PA sací síla je velice velká. Do toho kromě vysávání samozřejmě mopuje, má pokročilou laserovou navigaci a kamery, což je tady vepředu, je to vidět, je to pořádný obrovský kus toho robota, který se stará o kompletní navigaci. A bylo to opravdu vidět i při inicializaci, kdy jsem vysavač poprvé zapnul a v tom prostoru jsem ho spustil, kdy vytvářela se poprvé mapa. A v tom případě jsem zvyklý na to, že ty roboti, ano, sem tam jsou přesný, sem tam do něčeho naráže a tak dále, ale spíš jsem zvyklý na to, že se prostě oťukávají to okolí. A tady k ťuknutí došlo jedinkrát. Jinak se ten robot opravdu zastavil kousíček od každé překážky, zamapoval si to, uložil si to a tak dále. Ta orientace v prostoru je naprosto perfektní. S tím, že mně se moc líbí to, že se k některým vysavačům obecně, a tady u Rowenty je to taky, vrací ten účkový tvar, který je hranatý vepředu. A v tu chvíli ten boční kartáč dává skvělý smysl a vymete vám to i ty rohy, který většinou musíte v kombinaci s robotickým vysavačem ještě brát nějakým tyčákem. Takže tohle je super, to se mi hrozně moc líbí. Zprovoznit vysavač byste měli pomocí aplikace, kde si vytvoříte účet, přihlásíte se, vysavač si najdete, jde to velice jednoduše pomocí Wi-Fi. Aplikace je česky přehledná, krásně se dá vytvářet různé rutiny. Můžete vysávat jednotlivé místnosti, kombinovat nastavení s více místnostma, nebo prostě spustit rychlý úklid, nebo třeba říct vysavači, kde mopovat a kde ne, protože ano, je tady mopování, ale ty mopy nevyjíždějí nahoru. Co znamená, že si musíte vytvořit oblasti, kde jsou koberce a kde nejsou, a ideálně vytřít nejdřív dané oblasti a pak si to vyměnit třeba za vysavač čistě jenom s tu nádobkou na prach a vysát zbytek. Osobně by se mi líbilo, kdyby se v této cenovce už ty mopy zvedaly nahoru. Většina konkurence už tuhle tu funkci má. Na jedno nabití zvládá vysavač 120 minut a poté se 4 hodinky nabíjí. Zároveň umí udělat i to, že pokud vysává a zaplní se mu celá ta nádobka s objemem 0,35 litrů, tak může přijet během vysávání zpátky do stanice, vyprázdnit se a pokračovat dále. Ve stanici potom zanechává bordel, který opravdu při pravidelném používání můžete vyměnit jednou za 60 dní. Já jsem se většinou dostával spíše na nějakých těch 90. Vevnitř je potom standardizovaný sáček, který platí pro všechny vysavače Rowenta, což je super. Vy sice dostanete asi další dva v balení, můžete to vyměnit, máte tak postaráno de facto na půl roku plus minus, ale jde o to, že pokud používáte klasický jiný vysavač od Rowenty, tak můžete používat napříč těma zařízeníma jeden a stejný sáček, pecka. Co se samotného vysavače týče, tak používání bylo bez chybičky. Osobně mám Rowenta vysavače velice rád a nikdy nebyl s ničím žádný vážnější problém. Vysavač musíte správně umístit do stanice, spárovat si ho s aplikací a potom si vytvoříte první mapu, kterou si potom upravíte, vytvoříte si virtuální stěnu, zakázanou zónu, rozdělíte si jednotlivé místnosti a už ostatní se potom vysavač postará. Nádobka na prach, jak už jsem říkal, má 0,35 litrů a na vodu potom 0,22 a to všechno se už potom postará o bezproblémový a precizní úklid, který je s výkonem 8000 PA ideální i pro zvířecí nepořádek a chlupíky. Musím říct, že se mi velice líbil tvar, zpracování, konstrukce, 3D Vision, ta navigace v prostoru byla velice precizní. Líbí se mi právě to, že je takhle zahnutý do toho účka, aby se dostal do každého rohu.
a vymetl i tu poslední špetku prachu, což je naprosto super. Ta navigace, ještě jenom říkám, je naprosto precizní, to se mi moc líbilo. Plus teda osobně musím pochválit aplikaci, která česky velice rychle se připojí vysavač tak, jak má, a všechno fungovalo na první dobrou. Co se mi ale nelíbí, je to, že vytíráte pouze vodou. V uvozovkách většina těch vysavačů to dělá. Jde mi ale o to, že když jdete do sprchy, tak se taky nemejete jenom vodou. Vezmete si mejdlo. Pokud by bylo specifikované, jaká je uvnitř pumpa, a pokud by to bylo dovolený výrobcem, tak můžete používat různé preparáty, saponáty a tak dále. Tam je nejpodstatnější to, že pokud ta pumpa je málo výkonná, tak ji můžete zavařit, pokud zvýšíte viskozitu vody, což se nedoporučuje, takže většina těch vysavačů jezdí čistě jenom s vodou, což ale měl jsem tady už pár vysavačů, který stály mnohem méně a zvládali vysávat i s nějakým detergentem a podobně. Takže v okolo 20 tisíc už se dostáváte do částky, která je prémiovější, a chtělo by to prémiovější funkce. Zároveň by se mi líbilo, spousta těch vysavačů v podobné cenovce už má dokovací stanici i na špinavou a čistou vodu, dokáže vysušit kartáče, dokáže je vyčistit, dokáže vytáhnout špinavou vodu, dokáže do toho nasát novou čistou vodu a opět, jak už jsem říkal, použít nějaký ten detergent, a potom máte taky ten komplexnější úklid, který je za mě ideálnější, nemusíte se o to tak často starat, tam už se vyměňuje ta voda jednou za 10 dní plus minus a ten úklid je potom příjemnější, máte krásně vytřeno, a pokud máte i zvedací mopy, tak se vám to postará o celý byt najednou. Ta cenovka 20 000 korun, mám tady zrovna jeden vysavač za 13 000, který budu testovat následně, který umí všechno to, co jsem jmenoval, což je trošku škoda, ale nemá na tu vizi, na tu orientaci v prostoru, která je tady u té Roventy, která je precizní, tam ten občas do něčeho nabourá, ale to si povíme potom. Takže nějaká kritika tady z mé strany je, nicméně je to spolehlivý vysavač, aplikace je super, výkon sací je super, orientace v prostoru je naprosto famózní a aplikace se mi velice líbila. Takže tak by to bylo z mé strany úplně všechno, já doufám, že jsem vám nějakým způsobem pomohl. Jestli se vám líbí nová Roventa nebo ne, pište určitě do komentářů, nebo jestli používáte sami nějaký automatický robotický vysavač. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čauko, ahoj.